Pokud se rozhodnete, že budete hledat nějaké drahé kovy, poklady a tak, tak zkuste přemýšlet, co máte na nohou. To se totiž vymklo z rukou jednomu Britovi, který se rozhodl, že bude hledat poklady. Vzal si detektor kovu a hledal, víte co, jakože zakopaný poklad pod zemí. No a detektor mu začal pípat a v tom místě, kde začal pípat, tak Brit nelenil, nebudu říkat jeho jméno, chudáčka nebohýho, ale tvář vidět můžete, nelenil a začal, prosím vás, kopat. Kopal tak důkladně, že vykopal 3,5 metru hlubokou jámu, ve které nic nebylo. A poté, co ji vykopal, tak si uvědomil, že má kovem pokované bodky, takové ty pracovní, aby se v nich dobře chodilo. A ty právě zaznamenal ten detektor kovu. No takže chlápek vykopal díru, ale to nevadí, on si vykope nějakou jinou. Konec konců, jak vidíte, musíme se do Brexitu nějak zabavit. Máme tu černou díru, která vypadá jako oči kočky, máme tady, nebo aspoň si z toho Britové dělají legraci, a máme tady prostě další, nejenom černou díru, ale prostě rovnou díru do země. No, tak. No nějak to musíme zvládnout do toho Halloweena, ne? Mějte se hezky, hezký den přeje Janina z Londýna.